Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Seven Days to Die. Doufám, že si videjku užijete, počilujete, tedy enjoy a jdeme na to. Ber pochodeň a mizím. Víte, že jsem za tuhle dobu jenom jednu silver nuggetku. Páj, nevím, kolik mám nuggetek. Pětky. Jako ne tu dost toho železa. Že, jako železo tady není, tohle jsou šrot. No, šrot. Tak jako šrot, ale nejvíc bychom asi získali, kdybychom to kopali. To jo, to jo. Jako venku někde to je. Potkávám ty hrmátky, takže šup. Tím pádem. Aha, a jdem. Vidím, pánám se kupník, už jdu. Je. You're not bringing counterfeit money in here, are you? Ah, potato, semínka, recept, a nebo grave digger mod. Jak je to digger? Grave digger mod. Jo, to je, že dáváš větší damage. 15% větší damage líně, no. No, tak to si když tak vám proto. Ale stojí to 43 a to potato seed recept stojí 160. Ta knížka. Mm. Ačko si vzal bouchačku, jak vidím. Člověče. Vím, že si vzal bouchačku. To ten recept kraftění semínek, nebo abys mohl sadit brambory, to není špatný, ne? Jako ne, ale zase, počkej. Augur ještě nemůžu, potřebuji augur schéma, takže to bych museli bychom dělat. To vezmu asi tu knížku, než ten mod do té lopaty. 15% more je sice hezkých, ale... Beru knížku. Je to dražší. A co máš na prodej? Oh, Iron Helmet, 4900 šede. Když se koukneme, jestli nemá Augra schéma, kdyby tam měl třeba u sebe. Iron Dart, Generator Bank. V tom Secret Stashi každý by tam měl mít svoje. Jo, Secret Stash tady. Minibike Chases. If you break it, you buy it. Automatic Weapons Handbook. Basic Electric Schematic. Za 1600. Je tady luk, kuše. 4x4 Track Chases Schematic. Lampe, můžeš mi ho uvolnit? Na chvíli? Můžu. Než. Já si koupím... Tohle. Tohle. Tak vyrábím 16 těch na farmení, ať máme. A pak můžeme vsadit různý ty debilové. Tohle se hodí. Tak. Tak. Tady. O, vitamíny, paráda. Potato semínka.
Že to potřebujeme kosti? Jo, kosti, bond. A můžeme z toho vyrábět lopu. Mám 12 duct tape'ů. Dobrý. To stihně do toho, já potřebuju do té bedny z mining věcí. Dobrý. Potřebuju tady ten král. To. Tady. Jelenec. A mi má pat, to se těž vidě. No, počkej. O, pištolka, kolej to štý. No. Jako to ti dal odměnu nebo? Ne. Má to na kupeně. No to pak můžeme vyrábět při tom. Radši už bych vyráběl brkovnici potom. Jo. To může i Vampirius, když má tu Strange, tak si hodí, tak může pak vyrábět brkovky. No, místo Blunderbuss, jo no. Já počkej, tam to nechci. Tam. Tak, máte to doplněný, hoši. To nejde se podívat do zbrojnice? Můžeme. A já mám quest jeden. Já ho můžem zase dělat. Tak, šerně. Tier 1 fetch. Casino token. OK. Já jsem taky něco šernul. OK. A půjdeme který? Ten fetch? Nebo ten Burial Supplies? No ten můj je blíž právě. Burning Supplies. Počkej, takže aktivně dáme Burning Supplies. Vidím tady NMAka, jak kde? Jo, vidíš správně. Hele, sundá ho aj ta sekira? Ne, já jsem to střel. No to vím, ale... Ta sekira dává damage, no. Ale přemýšlím, jestli místo toho Wooden Club používat tu Fire Axe, víš? Power Attack dává 42 damage, normální Mild Damage dává 23. To je... Ale... Je silnější než ten Wooden Club, tak ten už jak si můžu asi dát do pryč a nechám místo něho tu sekiru na míli. No, nebo já mám tady heavy kladivo, to dává jako mínu, to můžu zkrátka, nevím, proč to ještě mám. Takže... technicky... Vyzkouším. A nebo ne, nechám to takhle. Tak. Jdeme toto 400 metrů? No, dáme ty 400 metrů a pak ty 800. To uděláme, rovnou můžeme odevzdat a já se můžu kouknout, jestli tam nebude něco ještě blíž nebo na stejném místě. Že bychom vzali je to tady červený. Už jdem. Co to je? Kde se tady berou ti ptáci za mnou? Pakuj. Dobrý, ber kosti. Jo, já mu potřebuji ujet. Za mnou co dva ptáci, help. Když tak zastav a vem to sekerou. Suka. Lehni. Jo, to normálně už vemte sekerku. Tou Fire Axe-ku. Takže bonknet už nepotřebujem? Ne, ono to vezmeš na dvě rány. To ptáka normálně na pohodku. Takže bonknet můžeme rozebrat. Jo. Okay. Tak to je dobrý vědět. Tak jedeme. Tak. Hele pes. Tady vidím. Zabijem tu pumu. Okay. Já mám pištolku s 15 nabojmi, tak začnem já. Oh. Tak to jo. Já jdu zatím tam a budu. Pistole má jiný power.
Jo, tak to je ta handgun, že jo. Tak ty se dám, ukaž, co mi dáš. Oh, šava a benzín. Benzín se hodí. Je to dobré, to pistoli, ta kočka padá celkem svižně. A tady je druhý auto. Jdete nebo? Jo, doplňujeme si benzín. Mám tady pro vás další kočku, takže. Jo, já už jdem. Neumírej. Jsme u tebe kousek. A je kočka. Ne, kočka je tady. Tady ten směrem. Co byste chtěli. Já vidíš, tady, refuel. Tady někde. Paráda. A zebrat. Tak. Já se vždycky doplním. A shovel. Bry, pitch. Já to něčím ještě půjdem tvé, že by. To je jiná s takovou lopatou. Mhm. A to aspoň vytěžíme nějaký klej, tam budeme potřebovat. No, já to mám lodě tu. Tady je, pod vama. Obsidium. Obsidium. Tak každý to musí vybrat, to je. Jo, no. Tak vyber. Mám přestaň kopat a vyber to. Já to mám? Tak to jediný, já jsem viděl, jak tady skáču. Tak to. By se měla tady spavne horda. Já, no. Ještě se zvedneš? Už ne. To nemá cenu likvidovat ty těla. No, tu máte někdo. A? Tu máte někdo sněh. No. Ale někdo používá baseballku, nebo? Já. A máš na to mod nějaký? Já si vystačím tu jistou sekirku. Vím, či to je mod. Metal chain. Já mám... Takže... No co? Čo je dávat 10% Je tam mica. Damage. No, počítaj tenhle. No, to je tento. Jo, dobrý, tam nemůžu vidět pas. Aha, ne. To je jiný. To je hle jinčí právě možná. Tak. Tak jedem. A kočka je kde? Já jdeme dozať quest a potom jdeme na ten další asi. No, já se dokouknu, jestli nepadne. Někdo třeba blízko vedle nás. A chce to už dvojkový týry, nebo trojkový? Co? Dvojkový, trojkový? Týra questu. Já jsem to ještě, mám jeden aktivní ještě, jako letrový supply. Dobře čím, no. Já mám zlomenou ruku, tak já si musím dát z toho do fixu. Po mě to chce zase jídlo. Kvalitka.
O, okej. Tohle se hodí. Vyjedete na ten quest nebo odevzdat? Já jsem odevzdával teď. Ale měl pak reset a nevím, tak si kouknu, co mám. Bucket. Teber a jdem. A to radši sundávám už mnohem dřív. Nevěřím mu, ještě by si můj motorku chtěl nechat. Že je na jeho pozemku. Welcome to Trader Joe's. Everything in here has a full. Si pětkrát first aid bandáž anebo 20krát pipe bomb. A pipe bomby. Výbušnina. Je to dražší. S inventory. Aha. Trader má rekt. To bude? Co koukám, jestli mám nic. Raider by má v prdeli. Ale taky blbý, že nechce vřít. Je škoda. Vím si, že by nás tu bylo 16 a stáli bychom tady v řadě. Gold nuggetky. No tak ukaž, co je secret teďka pro mě. To se nemění, to je furt stejný. Double barrel shotguna. To se mi zabítko. Čtverková, 4900, no tak nic. Grandpa Fergeten elixir. Reset skill pointu, 40 000. To je jada. Prodává nebo nabízí? Ne, jsem to našel na stranici. Jo, ty už jsi tam? Heise. Kde je drvo? Vem z baráku. Že jsi nevzal kolo? Já si pro ně půjdu, jen něco jsem ti obstaral, že si půjdu. Jdu. Jenom tady sundám ty obrázky. Hello there. Tak. Tohle si dej do helmy, co jsem ti vyhodil. Helmy, tohle. Od tebe. A děkuji, ukáž. Modifier a dej si to do helmy a když zmačkneš F-ko. To. Modify. To nepůjčem, či. Letadlo. Letadlo. Ale airdrop? Jo, airdrop je ukázaný. Vypadá, že... Je od tebe spíš, no. Tak, máš to v té helmě nasazený? Jep. Tak, a teď když jsi mimo, tak normálně dej F. O, špica. Skončila doba torčky, skončila doba temna. A nekonečná baterka? Jo, nekonečná. S bohem torčko. Ještě nepotřebuji. Půjde tam lopata. A lup torčku do bedny, tak. Tady to železo to kafe více taky nepotřebuji furt tahat sebou, ale... Co potřebuji? Žvanec. Není jídlo. Žvanec se udělá, já teď vytvořím víc, ještě jo. Poslední pickaxe, jo? Wood, health, water, stamina. First aid kit. Pickaxe. Blade mod. Na nož. Alebo 44 Magnum Ammo, 150. Co z toho ještě něco? No, ber Magnumky. Moldy, Magnum brat. Je do toho, můžeš je pak rovnou prodat Magnum, já myslím, že do... 10 cm, aha. Do Devolveru.
Počkej. Jo, Magnum jsou revolver, no. Tyři, jedno minus dva. Ty jsem se... Jo, oh, tak. Jo, čtyři, tak, čistý schematik, to ti se často. Z tohohle se dělají antibiotika, aha. Je, yeah, fuj. Co sežrat? 10 health. 15, 7. Sežer. Každopádně, dámy a pánové, já vyběhnu ven a tam to prakticky zapíchnu. Další pokračování zase příště. Doufám, že se vám videjko líbilo. Hodnoťte, komentujte, dejte odběr a samozřejmě na viděnou zase u dalšího videa.